Ale teďka to bude zbrklejší. No, on, že stíhačku mu dá, ale že to bude zbrklejší. Však u pokladního chválili, že jo? Proč? No, že koukali na něj, že je dobrý. Nechceš to i točit, jako my si klepou ruce a to není rostlo. Jako vážně. To přesně šlo takhle. Však šetří na vrtulník, tak budete moc lítat po celý světě. Do toho týho jsem tam vyndal úplně spoza zdílu, no, jak to je těžké, jak už tam je mraky. Máte spočí, zrůj, já jsem nevěděl kam vzít to. Tak to jsem zdravý na tohle. Jste šli na ní podívat teďka, že jo, z kafy. Že ten nám předával ten telefon, víš, že Dominik nechal prý na šatně telefon. Proto mě volali, že jo, přes rozhlas. No. Který telefon? Domča, svůj. Takže jo, byl prej na šatně, já říkám Dominiku, kde pak máš telefon? Já jsem tam byl si na celou dobu, to tam využilo. Zamávy! Zlato! Pak to budeš nahrávat. Už to nahrávám. A teď to je všichni. To ne je tenhle telefon. Ty krása. Tohle je lepší, tohle je lepší. Teďka, myslím si, že má dost, koukej. Ježíš. Úsměv.